současná situace to má dvě roviny, ale oni spolu dost souvisejí. Je to jednak ta rovina lidská, která potkává nás všechny. To znamená, že prostě všichni jsou absolutně, zvlášť v té druhé fázi, jako znejistěný, nikdo nic neví, nikdo se nedokáže úplně orientovat. Všichni jsou zmatený a z toho plynou prostě ty věci, že ty lidi váhají, nejsou ochotni se rozhodnout, prostě neprobíhá to a věc v pohodě, je to taková trošičku křeč. To je věc, jakoby, která ale ovlivňuje tu věc profesní. Je to pak samozřejmě v tom dopadu taky otázka těch našich procesů, toho úřadu, toho, že ty úřady nefungujou v ideálním souvislosti. Prostě celý ten systém je zablokovaný, protože vlastně nikdo neví, jak tu věc má dělat. Je to tak, že vlastně z té zkušenosti toho prvního či jarního období vlastně se ty úřady snažily nějakým způsobem, že ten úřad je pro nás, jako pro architekty a pro stavaře, jakoby dost podstatný moment v tom procesu, protože vlastně on ve současnosti absurdně vlastně bere víc času než ten vlastní projekt v tom postupu a oni začali nějakým způsobem fungovat a ta zkušenost naše z těch všech věcí, které se v dané době projednávaly, je úplně tristní. Ten systém běžel tak, že se podávalo teoreticky, elektronicky a online, aby vám po měsíci, měsíci a půl přišel papír, že vám podání zamítají, ať to podáte papírově. Což je jako úplně absurdní moment, zvlášť ještě teď v souvislosti s jistou snahou udělat nový stavební zákon, který by měl tyhle ty věci vlastně všechny řešit jako systémem elektronických podání. A já se přiznám, to úplně si nevedu představit, že by mohlo v tomhletom systému takhle nastaveným fungovat. Všechny ty projekty vlastně se po celý to období, tak jak probíhají, strašlivě protahujou a oddalujou. I nejenom z hlediska toho, co jsem zmiňoval, těch úřadů, ale i z hlediska toho, že ty vlastní investoři, klienti, lidé, kteří tu věc jakoby za námi přijdou zrealizovat, tak i oni nejsou schopni se rozhodnout. I oni prostě tápou, odkládají to rozhodnutí, protože na něj nemají čas, protože je postihují různé peripetie tohohle této situace. Taková ta nejzákladnější věc, která se nás dotýká, je vlastně systém fungování, home office a tenhle ten princip, který je a který teď aktuálně vlastně máme částečně taky. Takže tady jedeme vlastně v polovičním počtu jenom tak, abychom fungovali nějakým způsobem, protože jsou prostě věci, které se přes tohle to dělají velmi špatně. A to je technická věc a samozřejmě tohleto fungování zase. Lidé někteří fungují vlastně zvláštně třeba v tomhle módu líp, že vlastně když ten člověk je tady, tak vlastně stráví víc času něčím jiným třeba, nebo prostě není tak produktivní, nebo vlastně máte pocit, že je to daleko produktivnější. A zase jsou lidi, kteří osobnostně potřebují mít ten společenský kontakt a ten proces té práce trvá pak ekvivalentně díl prostě. Odbíhají od toho, dělají něco jiného, není tam vlastně tenhle ten tah, aby se ta věc rychle dokončila. To je taková ta jednoduchá, krátkodobá nebo aktuální záležitost, která k tomu je. A dlouhodobě tam se budu zase vlastně vracet a opakovat. Je toto zdlouhavý posuzování těch věcí, které nás prostě jakoby zdržuje a v této kombinaci ještě jak navíc část profesantů, část projektantů různě spadá do karantény, dodavatelé u realizací spadají do karantény. Tak vlastně všechno je rozhozený, všechno je tímhle způsobem nejistý. My aktuálně i při naší poměrně nevelké velikosti kanceláře pracujeme na nějakých 16 projektech v různých fázích. 3-4 z toho jsou taky jako velký projekty, které jsou dlouhodobý a kde se nejvíc jakoby projevuje to zpomalení jakoby v tom rozhodování.
tři, čtyři jsou jakoby věci, kdy jsou to projekty v realizaci nějaký, který vlastně jsou taky velice ovlivněný trošku jinak. Ale ta realizace tím, že to stavebnictví je jakoby přímo omezený zákazem nejmíň, tak je ještě jakoby nejlepší. Jakoby ta realizace vlastně funguje vlastně v tomto momentě nejlíp. Tak z těch velkých konkrétních projektů děláme nějakou studii vlastně přestavby. Já to budu muset konstatovat jako obchodního centra na východě Prahy, což je poměrně velký projekt jako vytvoření prostě z běžného obchodního centra nějakého polyfunkčního objektu, včetně bydlení a dalších služeb, který by k tomu měly náležet. Máme poměrně pro nás už bohužel jakoby 7 let zpracovávaný, ale teď konečně do prováděčky jdoucí projekt nějakého bytového domu u Stromovky, kde pevně doufáme, že to nějakým způsobem už opravdu jde do finále a budeme teď řešit tu opravdu čistou architekturu těch detailů a toho provedení. A je to v kombinaci ale samozřejmě se spoustou menších projektů, nějaký návrhy řešení nějakého náměstí na Praze 6, výstava v Moravské galerii. Jsou to vlastně, my v kanceláři máme ty projekty, skoro se dá říct, rozvrstvený opravdu velikostně od těch nejmenších až po ty největší. Ale je fakt, že v současnosti jedna věc, která se nám vůbec neobjevuje a vždycky se objevovala, jsou samozřejmě restaurace, hospody, stravování. To je vlastně úplně totálně mrtvý. Teď jeden klient se ozval, že chce udělat jakoby, že využívají toho spíš k tomu, jako že chtějí udělat redesign, věci, které jsou opotřebované vyměnit, nějak to osvěžit barevně, nějakým způsobem s tím takhle pracovat, ale to jako nic nového v tomhle tom není. Je fakt, jsou pak nějaké věci jakoby hotelového charakteru, kde zase je to tím, že ta stavba probíhá povolovací projekt poměrně dlouho, tak se ty investoři chtějí možná poměrně rozumně udělat ten předstih toho, že ten projekt jim na trh půjde v okamžiku, kdyby teoreticky všechny tyhle ty věci měly už být za námi. A mezi tím ten, bohužel tyhle ty věci a celý tenhle ten pandemický moment zlikviduje spoustu konkurence. A pak teda minimum kanceláří. Firmy taky, co se týká tohodle, tak tím, jak teď absolutně jako valná většina firm, který jako v segmentu, v kterém jsme pracovali, funguje přes ty home a jiný vzdálený a online připojení, tak nikdo nemá chuť vytvářet nějakou kancelář na přijímání lidí.